Ahoj všichni. Dnešní video bude trošku víc o takové té profesionálnější archeologii, než o takovém tom běžném kopání, co my provozujeme. I když tím to teda taky začalo. Takže dozvěděl jsem se, že se bagruje tady ten starý rybník u starého statku. Tam je možná kousek čouhá. No, první zmínky o tomhle tom statku jsou z nějakého 16. století. Já jsem se šel takhle podsourat, jen tak se podívat, co tady odbagrovali, jestli se tady dá něco hledat. No a na povrchu jsem našel spoustu keramiky ze 14. a 15. století. Takže jsem informoval archeologii, muzeum, ty sem docela rychle naběhli. No a začali tady odhalovat tady základy nějaký hráze nebo stavby. Tvrdí, že to jsou základy nějak nejspíš toho původního dvora, co tady kdysi byl. No takže já jsem si vzal dovču. Proběhl jsem jim to tady. Něco se našlo. Tak to pak uvidíte v následujících videích. Takže tady vede vlastně od toho břehu kamenná hráz, pevněná kolíkama, trámama a prknama. Vedla až sem. A tady je vidět takhle do oblouku zakončení. Plus další takhle výdřeva. Ta možná pokračovala dál. Po horní části nad tím prakticky žádný nálezy. Většina tady v tomhletom prostoru a až tamhle vzadu, tam jsem našel několik podkov a zbytek loukoťového kola se tam našel. Keramika se tady dá najít pořád, jsme sbírali víceméně větší kusy jenom, nebo okraje nádob, ale tady jsme zapomněli, no tady jsme zapomněli pěkný kousek, zdobenej. Tak tohle ještě vemu. Co tady musel rozdrtit bagrem a odvést, to pak budu chodit, ty pole už jsou samozřejmě někom zarostlý. Takže až otočej, tak budu chodit pole, kam to vyvezli. Tady to vzal prakticky na historický podloží, protože většina nálezů tady byla do 10 cm. Teď už je to dost zarostlý. Já jsem se k tomu nachomejit ještě, když to nebylo. Takže se tady dalo najít spousta věcí na povrchu. Tak ještě něco tady projdu, ono je to zase opršený, takže po těch přívalákách se odplavila další hlína. Takže se ještě něco třeba vyloupne. Tady byla největší koncentrace střepů. Tady musela být nějaká tehdejší skládka, nebo kdo ví co, ale nechceme ani přemýšlet, co všechno bagrista odvozil. Říkali 2 metry nánosů. Takže se dostali až na tu středověkou vrstvu. A to bohužel šlo všechno na okolní pole. Tak snad se podaří co nejvíc. Ne zachránit, ale spíš v tomto případě už se jenom zadokumentovat. Protože to posouvá historii tohohle místa tak o 100-150 let. Ještě dál, než se vědělo. Ze zbytků těch dřev, klád a otesaných tamhle zbytků, co jsem našel, tak dendrolog prý určí úplně přesný období, kdy se to tady vytvořilo. Takže za mě super, z obyčejný jen tak hledačky, co kdyby náhodou vzniklo takovýhle dílo.
Tak teď vám nevím. Z odbagrovaného rybníka, kde hledáme středověk, jsem našel tohle. Už to bylo takhle v tom štěrku. No, jakoby knoflík, ale teďkom, jaký je to matroš, jakože by mosas byla takhle čistá, to se mi nějak nechce zdát. Váhu to teda moc nemá. No tady ze spoda se mi to nezdá nějak starý teda. No počkám, až dorazí archeoložka, co se k tomu, jak se k tomu vyjádří. To teď víceméně se jenom starý železí, nože, podkovy, šipka do kuše. Dneska hned takhle po ránu tohle, no. Tak jako zajímavý to je. Uvidíme, dám vědět. Tak včera jsem moc netočil, bylo spousta cílů, zaměřovalo se a tak. Takže teď tady z nějakých 30 cm už očividně původního dna rybníku. Ale okay, malý koník. Ale podkova stará bude, takže pořád ten středověk. Dneska je to teda bída docela. Taky se pohybuju dál od té hráze, kde nejspíš byla nějaká budova, protože kde by jinak by se tam vzali čtyři nože, šipka z kuše a další věci. Takže no, do prostředka nemůžu, tam bych se utopil. Tady odtáhli nějaký 2 metry materiálu. Tamhle vzadu je ta původní hráz nebo nějaká ta stavba, co tam bylo. Tak po pár minutách další podkova. Tady se jim nevyplatilo nějak jezdit s koňma. Oni mě přicházeli. No taky nějakých 3000 cm v této jílovité půdě. A jo, tak další kus historie. Tak dnes je podkovový den. Třetí. Opravdu během zase pár minut. Ale byla jedna. To byla ta první. Tamhle byla druhá. A máme třetí. Snad to nikde nebude ležet celý kůň. Tak řekl bych, že do čtvrtice. A tak tohle už je větší teda, tohle už byl nějaký větší koník.